Zdravím, jmenuji se Ray Bazley, jsem novinář, věnuju se Ukrajině už jako tématu ještě před konfliktem v roce 2022. Všichni mě si znáte, mě jmenuji Andrej Polešťuk. Rok se snažím informovat o tom, co se děje v Ukrajině. Třikrát jsem v Ukrajině byl, viděl jsem to, jak to v Ukrajině vypadá, viděl jsem to, co se tam děje. Na Ukrajině jsem byl několikrát během samotného konfliktu v rámci několika reportážních cest s mými kolegy. Snažím se pomáhat sbírkama, snažím se pomáhat tím, že organizuju pomoc Ukrajině a ukrajinským vojákům. Nakonec jsme se s Rayem rozhodli, že je čas pokročit to kousek dál a udělat tedy podcast, který se bude věnovat pouze Ukrajině a tomu, co se tam děje. Který se bude koukat na Ukrajinu ještě z většího kontextu než jiné podcasty v českém prostředí. Za tímto účelem jsme natočili náš první díl s panem Michalem Romancovem, kde se budeme zabývat otázkami toho, jak začal ruský konflikt nebo ruská válka proti Ukrajině, proč se Rusko stalo fašistickým nebo neosovětským státem a nakonec, jaké byly důvody pro to, aby Rusko na Ukrajinu zaútočilo. Tento podcast, respektive tento díl podcastu, bychom chtěli věnovat vztahu mezi Ruskem a Ukrajinou. Chtěli bychom se zaměřit na historii, řekněme nějakých 70 let zpátky. Chtěli bychom se zaměřit na to, kde vznikl vlastně v Rusku pocit toho, že Ukrajina Rusku patří. A trochu se možná dobrat ke kořenům té války. Já bych možná položil první otázku. Jak vlastně probíhalo předání Krymu? Protože Krym je takové, řekněme, sakrální území pro Rusy, Sevastopol a další místa pro Černomorskou flotilu. A já bych se možná taky podíval do toho historického konfliktu, protože opravdu málo lidí ví o té reálii historické, že v 50. letech byly opravdu Stalinovým sovětským svazem na Krym přesunuti etničtí Rusové. Tak jak moc tohle ovlivnilo tu aktuální situaci, v které se nacházíme? Dobrá, tak já děkuju za ty otázky. A když se pokusím vlastně odpovědět, tak ano, my se můžeme dotknout vlastně jakoby hned těch 50. let. Nicméně, abychom vlastně byli schopni už v těch 50. letech chápat kontext, tak bohužel musíme jít ještě výrazně proti proudu času. Ten prostor, na kterém se dneska nachází Ukrajina, tak byl tehdejším ruským státem vlastně získán v sérii dobyvačních válek proti zemím, respektive mocnostem, který ten prostor spolu s Ruskem, respektive s takzvanou Moskevskou Rusí, vlastně ovládali a přeli se o něj. To, že se sousedé přetahují o kontrolu nějakého prostoru, to je věc, která je naprosto standardní všude, kde se vytvořily jako vnitřně konzolidované státní útvary. Je to něco, co vidíme v Africe, v Asii, samozřejmě v Evropě. A takových území, kde dva sousedící státy si vždycky jako jednou za několik let prostě nějaké to území prostě vymění, tak je celá řada. Tady jaksi v kontextu, řekněme, České republiky bychom takhle třeba mohli vzpomenout na Slezsko, které bylo dlouhou dobu součástí zemí koruny české. Pak, když byly země koruny české včleněny do Habsburské monarchie, tak v tereziánských válkách jsme o Slezsko přišli a Slezsko se stalo součástí Pruska. S Pruskem vplulo do Německa a z Německa potom bylo to Slezsko vlastně vytrženo po druhé světové válce. Takže to Slezsko je samozřejmě teritoriálně ve srovnání s Ukrajinou jako malé, nicméně tohle je něco, co se v Evropě dělo velkým i malým územím, velkým i malým národům. Proč o tomhle to mluvím? Protože z ruské strany velice často zní, že něco, co se týká Ruska, je výjimečné a jedinečné. A že to je jedinečné, to může být pravda, jakože jim se to jako stalo a odtud je tedy ta jedinečnost, ale že by to bylo výjimečné, to většinou není pravda. To, co se dělo Rusku, je naopak standardní, právě jako v tom kontextu historickém, prostorovém, ve kterém Rusko leží. Ti aktéři, se kterými se Rusko přetahovalo o prostor, kde dnes se rozkládá Ukrajina, tak ti aktéři byli
primárně dva. Na straně jedné to byl Krymský chanát, respektive Osmanská říše, která jaksi se potom stala, řekněme, hráčem, který Krymskému chanátu umožnil vlastně existovat jako v jejím v uvozovkách širším náručí. A z druhé strany to byl Polsko-Litevský stát, což svého času byl obrovský teritoriální aktér, který na konci 18. století díky nevůli svých sousedů, tehdy ruského impéria, Pruska a Rakouska, byl úplně zničen, byl úplně vygumován z politické mapy tehdejší Evropy. A z našeho středoevropského nebo českého pohledu je vlastně hrozná škoda, jak málo toho my tady v Česku a Polsku víme. Protože... No, ono je to právě jakoby strašně zajímavé a ono i v té běloruské historii se to moc neučí. A když se to učí, tak se vlastně říká, že Polsko-Litevská unie vlastně to nebylo Bělorusko, že to jakoby, že tento Bělorusko nepatří, že Bělorusko bylo jako vždycky s tím velkým bratrem Ruskem. A potom se člověk přečte ty učebnice, ty historické, a vlastně zjistí, že Bělorusko jako bylo v epicentru vlastně litevského knížství. Celkově si myslím, že se hodně jako vymazává ta historie, jako i v tom kontextu třeba těch kozáků a hejtmanátů. Přesně době, tak. Jako to vlastně ten selektivní přístup k historii, ten jsme v minulosti viděli a v současnosti vidíme, zejména pokud se budeme bavit o Rusku, vždycky na straně těch silných, respektive těch úspěšných. Že jo? Dějiny píší vítězové a ti vítězové mají tendenci všechno, co se jim nehodí, prostě z těch dějin vyhodit. Mimochodem, celé dějiny Evropy, když jako na ně podhlídneme z globálu, tak zjistíme, že to jsou de facto dějiny Británie, Francie, Německa, Ruska. A všichni ostatní mají smůlu. Jo, představte si třeba učebnici evropské historie, která by byla vyprávěná z pozice Běloruska, Bulharska, Česká a Portugalska. Navzdory tomu, že všechny tyhle státy leží v Evropě, tak ten pohled ale náš, běloruský, portugalský a tak dále, by byl výrazně odlišný, i když by je to součástí celého toho jako celku. Ale vraťme se zpátky. Čili ten prostor, kde dneska leží Ukrajina, to po staletí bylo bojiště, kde se spolu utkávali tedy krymští Tataři s backingem Osmanské říše, Polsko-Litevský stát a Rusko-Moskevský stát. A z mnoha důvodů, které tady teď nebudu zmiňovat, nakonec vlastně ten ruský moskevský stát byl nejúspěšnější a postupně všechny tyhle ty své konkurenty vytlačil nejen z té Ukrajiny, ale v zásadě jak si je zlikvidoval. Krymský chanát byl totálně pohlcen, podobně jako předtím chanát astrachaňský, sibirský nebo kazaňský. Polsko-Litevský stát ve spolupráci se sousedy byl vymazán z politické mapy a Osmanskou říši, tak o to se Rusko pokusilo třikrát. Poprvé v roce 1854, což vlastně je začátek krymské války, podruhé v roce 1877, což byla závěrečná rusko-turecká válka a potom po třetí tady byl ten pokus za války první světové, kde to nicméně už Rusům nevyšlo, protože ruské impérium skolabovalo. Prostor, kde dneska leží Ukrajina, v okamžiku, kdy se ho Rusové zmocnili, tak se ukázalo, že ten prostor je z hlediska hospodářského mimořádně zajímavý. Za prvé velké množství mimořádně úrodné zemědělské půdy, což v kontextu 19. respektive i 20. století představovalo obrovský ekonomický benefit a navíc v těch oblastech, kterým říkáme Donbas, tak tam se ukázalo, že i obrovské nerostné bohatství v podobě velkých zásob železných rud, uhlí, to znamená, to bylo jeden z těch prostorů v někdejším ruském impériu, který byl industrializován. Zase stojí za zmínku, že ten vlastně industriální know-how tam nepřišlo z Ruska, ale přišlo tam ze západní Evropy. Což je potom jako model, který vidíme jako v těch sovětských, respektive ruských dějinách velice často. Tak tam právě Henry Ford možná něco nechával stavět, nebo podle jeho továrence tam něco stavilo? Podle jeho továrence tam 100% stavilo, jestli přímo Henry Ford na Ukrajině, tak přiznám se, že to nevím, ale jako možné to samozřejmě je. Ve velkém tam byly i vlastně, pokud se nepletu ty Rockefellerské a Rothschildské rodiny, pokud se nepletu, tak tam
vlastně ve velkém. Ti jako investovali všude možně. Já vím jako určitě, že investovali třeba v oblasti Baku, kde se těžila ropa, tak tam byly Rockefellerové a Nobelové jako ze Švédska a tak dál. Jak to přímo konkrétně bylo v Ukrajině, přiznám se, jako nevím. Nicméně tenhle ten fenomén, ten zahraniční kapitál, zahraniční know-how, to tam bylo. A to pochopitelně pro ty aktéry, kteří tu Ukrajinu ovládali, nebo kteří se chtěli dostat ke zdrojům, tak to z ní činilo území mimořádného významu. Mimochodem, Ukrajina a její právě hospodářský potenciál byl velice klíčový pro třeba Německo za obou světových válek. Mm-hmm. Během té první se vlastně Němci zmocnili Ukrajiny jenom nakrátko. V průběhu té druhé ji ovládli vlastně na poměrně dlouhou dobu, když si uvědomíme, že to ta sovětsko-nacistická válka, že ona vlastně byla poměrně krátká, sice jako brutální, ale v zásadě jako krátká. Takže vlastně tam jako Němci vlastně signifikantní část to ukrajinské území ovládali. Pokud jde o Krym, tady už se dostáváme teda k tomu krymskému poloostrovu, tak ruské impérium vlastně s výjimkou Chivy Buchary, což byla území ve střední Asii, která byla získána relativně jakoby pozdě, když to vezmeme, jakože vlastně ruské impérium se v roce 1917 rozpadlo, tak jenom v úvozovkách krátce předtím, tak ruské impérium v zásadě neznalo autonomní jednotky. Autonomii mělo Finsko, to byl obrovská výjimka jako v evropské části ruského impéria a potom nějaký stupeň autonomie, ale samozřejmě úplně jiný, než v případě těch Finů měli právě Chiva a Buchara. Zbytek ruského impéria, mimochodem včetně Polska, které bylo včleněno, respektive jeho zásadní část byla potom včleněna do ruského impéria rozhodnutím Vídeňského kongresu, tak dokonce i Polsko po potlačení povstání 1830-31 vlastně jako existovalo na papíře pořád jako království polské, ale jeho vnitřní administrativně správní struktura byla prostě změněna na gubernie a ty vlastně byly integrální součástí ruského státu. Čili v tom prostoru, kterému říkáme Ukrajina, tak tam existovaly gubernie, tam se můžeme potom bavit, kdy ta, která konkrétní gubernie byla připojena a kým, většinou to jde za Kateřinou, Kateřinou Velikou a Potěmkinem. To možná se připomenul právě takový ten slavnou tu řeč Putina, který říkal, že Novorusko vlastně jako byla ta, jako ta část té Ukrajiny, která jako byla vytvořena Kateřinou Velikou a že to jako patří tomu Rusku a že to jinak být nemůže. Všichni vidíme tu odpověď teďka na Ukrajině samotné, kde suchy s Kateřinou Velikou už úplně nemají pozitivní osud. Přesně tak. Jednak teda vidíme, jakým způsobem na to reaguje ukrajinská veřejnost, jakým způsobem na to reagují ukrajinské elity, jakým způsobem na to reaguje Evropa, ale co je podstatné, prostě tenhle ten způsob argumentace, který Putin sice používá teďka primárně vůči Ukrajině, ale no předtím a předpokládáme i potom bude používat vůči kdekomu, to je jako naprosto ahistorické, je to něco podobného, jako kdyby dodnes britští panovníci si činili nárok na Francii a tak dále a tak podobně. Takže na tom území Ukrajiny byly ruské gubernie, ale rozpadem ruského impéria, které se zhroutilo do toho šíleného chaosu občanské války, tak v prostoru, kterému se říká Ukrajina, probíhaly velmi obtížné boje. Na chvilku tam dokonce vznikla jakoby i nezávislá ukrajinská republika, tehdy jako s pomocí Německa, což zase v tom chaosu té končící první světové války nebylo nic výjimečného. Nicméně bolševikům se podařilo vlastně většinu těch ukrajinských oblastí udržet jaksi při sobě a vznikla v uvozovkách Leninem byla teda založena Ukrajinská sovětská socialistická republika, což je jeden z těch tří zakládajících útvarů, kde vzniknul potom v prosinci 1922 Sovětský svaz. Jejím prvním hlavním městem bylo Charkov, následně teprve po jako zisku Kyjeva se přesunulo to centrum Ukrajinské sovětské socialistické republiky do Kyjeva. Pokud jde o Krym, tak Krymský poloostrov byl zpočátku součástí toho největšího administrativně teritoriálního celku uvnitř Sovětského svazu, kterému se říkalo Ruská sovětská federativní socialistická republika neboli RSFSR. A tenhle ten RSFSR existoval tedy od roku 1922 vlastně do roku 1993.
Když se rozpadnul Sovětský svaz, tak ten zbytek, kterému dneska říkáme Ruská federace, se vlastně 2 roky ještě nejmenoval Ruská federace, ale neslo to tenhle ten název Ruská sovětská federativní socialistická republika. Její součástí svého času byl třeba Kazachstán. Její součástí byla různá jiná území. A tak, jak se ale Sovětský svaz administrativně správně vyvíjel, tak ta různá území prostě měnila svůj administrativně správný status. Když se Sovětský svaz rozpadnul, tak tam bylo 15 republik, ale těch 15 republik, které ho konstituovali dohromady, tak to nebylo jakoby konečné číslo. Ono jich bylo víc, respektive méně za tu dobu, co Sovětský svaz existoval. Pokud jde o Krym, tak Krym byl přičleněn k Ukrajinské sovětské socialistické republice na základě kolektivního rozhodnutí vedení tehdejšího Sovětského svazu v roce 1954, to znamená po Stalinově smrti, v době, kdy uvnitř těch kremelských struktur probíhal souboj o moc mezi Stalinovými pohrabky a nakonec toho jako vyšel jako vítěz Chruščov. Proto se mluví o takzvaném Chruščovově daru. Nicméně Nikita Chruščov v roce 54 za prvé nebyl v pozici, aby něco mohl rozhodnout sám. A za druhé, od roku 55 až do roku 64, než Chruščov bude sesazen a nahrazen Brežněvem, tak Chruščov nikdy neměl tu pozici, kterou měl Stalin. Všechna rozhodnutí chruščovské éry byla kolektivní, byť ten kolektiv rozhodoval jinak než potom za Brežněva. A tady se potýkáme s obrovským problémem, že podobně jako je obtížné pochopit to, jakým způsobem jsou přijímaná rozhodnutí v dnešním Rusku, tak je velmi komplikované pochopit, jakým způsobem byla přijímána rozhodnutí v Sovětském svazu, protože ono to každou chvíli bylo jinak. Nicméně ten vnější rámec, podle kterého ta rozhodnutí teoreticky měla být přijímána, daný existencí některé z řady sovětských ústav, tak ten se měnil jenom nepatrně. A to konto je velmi snadné zpochybnit legalitu a legitimitu libovolného politického kroku, který tehdy byl učiněn, včetně toho předání Krymu Ukrajině, takzvaně, nebo toho Chruščova daru. Mimochodem, jedna odbočka, za chvilku se vrátím zpátky ke Krymu. V roce 54 zanikla jedna z tehdy existujících sovětských svazových republik, a to Karelo-Finská. Karelo-Finská, což je, když si představíme, kde leží Finsko, tak kdybychom jako Finsko vzali a překlopili bychom ho podle finsko-ruské hranice jako na východ, tak zhruba v tomhletom prostoru ležela uvnitř Sovětského svazu Karelo-Finská sovětská socialistická republika, která byla vytvořena s cílem, až se podaří ve Finsku buď to vyprovokovat komunistickou revoluci a nebo až tam vstoupí rudá armáda, což jak víme nakonec se stalo na konci listopadu 1939, tak se předpokládalo, že Sověti rychle zvítězí a Finsko se mělo připojit ke Karelo-Finské sovětské socialistické republiky, ta se jakoby měla v úvozovkách přelít do toho Finska a tím pádem ten proces měl vypadat jako přirozeně s tím, že to dobro sovětské se přelije přes tu hranici směrem do Finska. Mimochodem stejný scénář byl naplánován třeba pro uchvácení iránského Azerbajdžánu. V roce 1946-47 se o to Sověti snažili a tak dále. A co je podstatné, Putin ani nikdo další z toho současného ruského vedení. To je přirozený. A ono je to bohužel téměř jedno. Ani slovem nerozporují zánik Karelo-Finské sovětské socialistické republiky. A kdyby se v té Karelii dneska objevil někdo, kdo by začal tvrdit, dobře, jestliže teda předání Krymu je v rozporu se tehdejší sovětskou ústavou, no tak zánik Karelo-Finské taky, to znamená, my jsme jakoby existovali a protože se rozpadnul Sovětský svaz, tak my chceme nezávislost, tak by ho hnali, jak se říká, svinským krokem. A to jsou právě ty takový ty paradoxy, kdy jako separatismus navenek podporovat, separatismus dovnitř. Přesně tak. A tohle je mimochodem věc, která je naprosto typická pro celé sovětské období, protože Lenin, což byl šílený gauner, ale jako byl to gauner v mnoha ohledech jako schopný, tak on si velmi záhy uvědomil, jak obrovskou přitažlivost má slib sebeurčení. A Lenin tímhle tím nešetřil, prostě ten slíbil sebeurčení úplně všem.
A všichni, kdo přijali to sebeurčení jakoby od Lenina nebo jeho nástupců, tak jakmile v uvozovkách realizovali to sebeurčení, tak za chvilku zjistili, že se jenom ocitli nějakým způsobem prostě pod kontrolou Moskvy. Někdo jako úplně a natvrdo, jiní jako řekněme volnějším způsobem. Čili tohle jakoby je ten historicko v uvozovkách právně politologický rámec předání Krymu Ukrajině. A pak je tady důvod, proč se tak stalo. A to se nestalo proto, že by Chruščov chtěl jakoby odměnit svoje krajany. To je právě to, na co jsem se jako chtěl zeptat, protože ono, to je ten další důvod, o kterém se jako skoro vůbec nemluví. A to byl sice jako stav toho Krymu vlastně po tom všem, co se jako odehrálo. Přesně tak, přesně tak. Chruščov byl ruský, nebo jinak, Chruščov byl komunista. Tečka. Chruščov byl sovětský komunista. Jeho vlastí byl Sovětský svaz, možná celý svět a jako světový proletariát, to nevím, do hlavy mu samozřejmě nevidím, ale Chruščov rozhodně nebyl etnický nacionalista v tom slova smyslu, že by měl tendenci své v uvozovkách krajany něčím jaksi odměnit. Kdekoliv Chruščov působil, podobně jako Brežněv a všichni jako další kamarádi z Mokré čtvrti, vždycky plnili jaksi ty rozkazy, které přicházely z centra a po velmi podstatnou část jejich kariérního vzestupu ten, kdo dával ty rozkazy, byl Josef Stalin. Takže jako Chruščov, když by byl přidělen kamkoliv v rámci Sovětského svazu a pokud by měl provádět čistky nebo dělat cokoliv, tak by to dělal. Kdyby kvůli něčemu jinému, tak protože velice dobře věděl, že by sám přišel o život. A ten motiv, proč tehdy sovětské vedení rozhodlo o předání Krymu Ukrajinské sovětské socialistické republice, ten motiv byl naprosto pragmatický. To území prošlo strašlivě intenzivními boji za druhé světové války. Ono se tam teda hodně intenzivně bojovalo už na sklonku ruské občanské války, ale to ten polostrov zdaleka nezdevastovalo tak jako druhá světová válka. A přesně jak tady pan kolega před chvilkou říkal, tam došlo k několika vlnám vysídlení a osídlení nebo dosídlení Krymu, což zase má vazbu právě na druhou světovou a takzvanou kolaboraci těch celé řady těch národů, které se ocitly v Sovětském svazu s nacistickým Německem, včetně minimálně části takzvaných krymských Tatarů. Ti potom vlastně ještě poměrně jako bohatě před koncem druhé světové války začaly být vysídlováni do střední Asie, kde řada z nich prostě přišla o život. A ten prostor krymský byl naprosto v dezolátním stavu. A ta země potřebovala i tuhle tu část nějakým způsobem obnovit. Ukázalo se mimochodem, že řada ruských přisídlenců na Krym vlastně není schopná v těch podmínkách jakoby racionálně fungovat, protože navzdory tomu, že Krym je malý, tak má velmi specifické klimatické podmínky a to konto zemědělství na Krymu je úplně něco jiného, nežli zemědělství v jiných. Tak vlastně jako, co vím od mnohých Ukrajinců, a i Krym samotný takový pojí hrozně moc jako podnebí a de facto tam můžete najít opravdu kousek všech jiných podnebí v Evropě. Přesně tak. Takže dneska třeba jako strašně sněží, že? Takže... No, jistě. Čili prostě jako na tom Krymu ten život jako je komplikovaný. A ukázalo se, že když tam jenom mechanicky jako naženete lidi z jiné části Sovětského svazu, byť třeba opticky, geograficky leží blízko, že to nefunguje. Mimochodem, když se podíváme na naše pohraničí, tak tamtud, když jako byli vysídleni Němci, kteří tam žili po staletí a bylo to dosídleno z českého vnitrozemí, jak podívejte se na to, jak vypadají některé ty historické Sudety jako dodnes. A vidíme... Jako, ono je to pravdou, protože já sám 20 let jsem prožil na Broumovsku. Tak, a tak. Jako ten region, ten region by se prostě nezvednul, kdyby tam nebyl turismus. Já si pamatuju, jak to vypadalo, než se otevřel Schengen. To bylo příšerné. To až prostě teď, poslední třeba 10-12 let, se to jako zvedlo a jsou tam peníze a prostě jezdí turisti. Předtím tam taky jako jezdili, ale ne v takovém množství a byla to jako katastrofa. A na Krymu navzdory tomu, že tam turistika byla, ale že o těch turistů v Sovětském svazu bylo málo, znamená jezdili se tam rekreovat pohlaváři z Moskvy a z dalších center, tak jako třeba tenhle způsob jakoby nastartování toho ekonomického, té ekonomické obnovy nepřipadal v úvahu. To znamená, objevila se tam potřeba dostat tam lidi, kteří budou schopni fyzicky v těch podmínkách jako něco konat. Na Krymu dnes, stejně jako tehdy, problém se zásobováním s vodou.
Ukrajina je hned vedle a řeky, ze kterých je případně možné jako vybudovat kanál, který by mohl vést vodu na Krymu, tak to je Dněpr jako na Ukrajině. Takže vlastně dávalo z mnoha logistických a ekonomických důvodů připojit Krym k ukrajinské sovětské socialistické. Nic víc zatím nebylo, než tenhle ten pragmatický jaksi kalkul, že když se tenhle ten jako geograficky velmi jako viditelný a vlastně dobře ohraničený kus tehdejšího Sovětského svazu prostě administrativně přesune jinam, takže by to mohlo začít fungovat lépe. A ono to fungovalo. Samozřejmě lépe jenom v těch sovětských poměrech, ale prostě jako by lépe to fungovalo. Směšnou historickou vsuvku. Já si pamatuju, že jsem před lety právě koukal, ještě než jako byla začala ta velká invaze, že Ruska 24. února, tak jako Ukrajinci hodně mluvili právě o těch historických problémech mezi Ukrajinou a Ruskem a byl tam jeden díl, který se týkal právě jako Krymu. A tam říkali, že v době vlastně předání Krymu, na celém poloostrově fungovala jenom jedna pekárna. Jenom jedna pekárna, to je naprosto jako neuvěřitelné, na to, jak velké území to je. Přesně tak. Prostě jako ta léta po druhé světové válce na Krymu, když byl administrativně součástí RSFSR, tak ta byla jako velmi, velmi komplikovaná. Samozřejmě s výjimkou několika těch jakoby exkluzivních letovisek, kam opravdu jako ať už Stalin nebo kdokoliv jiný prostě. Známá Jalta, že jo? Přesně tak. Jo, ale to je jako něco úplně jiného, než... co se stalo potom, kde skutečně tam potom objektivně došlo ke zlepšení té situace. Takže já nevím, jestli jsem odpověděl na tu otázku já tak, myslím, jak byla... krásně komplexně. Jak byla položená, myslím, ale snad teda... Že jsme tam hezky se dotkli i toho kontextu toho dneška, kde vlastně jako všichni víme, že to přesídlení těch etnických Rusů na Krym v tu chvíli, v těch 50. letech, vlastně se... ve velkém otisklo do těch výsledků, který vidíme dnes, které jsme viděli při volbách ukrajinských, jak v 90. letech, tak pak před oranžovou revolucí, tak pak s Janukovičem. Takže já si myslím, že k těm 90. se klidně můžeme dostat, že jo? Protože viděli jsme vlastně rozpad Sovětského svazu, bylo hlasování v Ukrajině, referendum o vystoupení z SSSR a v podstatě všechny regiony, včetně Krymu, byť dnes takovou velkou většinou jako ve zbytku Ukrajiny, se hlasovalo pro vystoupení, přijala se ústava a vlastně ta ústava... Pozor, Krym byl okolo 50%, pokud se nepletu... No 56% nebo nějak tak to 56%. Bylo. Pořád to bylo jako s většinou, celkem jako přesvědčující a nikdo to v té době jako nespochybňoval. A pokud se nepletu, tak ani Jelcin. Jelcin určitě ne, ale Jelcin jako v době, kdy se rozpadnul Sovětský svaz, tak on skutečně sledoval úplně jiný cíl. Prostě jeho cílem nebylo v tu dobu ošetřit detaily, ale jeho cílem nepochybně bylo prostě jako prosadit něco zásadního, provést jakýsi velký třesk s tím, že detaily se případně budou řešit potom. A mimochodem, Jelcin a jeho ministr zahraničních věcí Andrej Kozirev, kteří jsou oba dva dneska v Rusku nenávidění, Kozirev možná ještě víc než Jelcin, tak oni to dokázali. K tomu se dostaneme za chvíli. Ale v těch devadesátkách tady vystal problém, jestliže se má Sovětský svaz rozpadnout, tak jak? A teď, co je podstatné, všechno, co se rozpadlo, ať se jedná o Jugoslávii, ať se jedná o Československo. Kdyby se bývale oddělil Quebec od Kanady, kde byla dvě referenda v 80. letech, kdyby se oddělilo Skotsko od Británie, kde jsme měli referendum, všechno by to bylo na základě existujících administrativně správních hranic. Prostě vy musíte mít nějaký bod, od kterého se odrazíte. Jeden z těch strašně jakoby důležitých, sice jako nesmyslných, ale důležitých, protože to silně rezonuje a řada lidí to opakuje, Putinových argumentů je, že Ukrajina nemá nárok na existenci, že Ukrajina je umělý stát. Argumentuje se hranicemi. V Evropě neexistuje žádný stát, o jehož hranicích bychom mohli říct, že ty hranice jsou v úvozovkách jako jiné, nejenom jako v Evropě, že jo, všichni víme, jak se kresla krásně hranice mezi Pákistánem a Indií, že? Jasně, ale to jako... Ale prostě to je jako věc, která platí všude na světě. Tak, upřímně řečeno, jediný příklad státu, kde můžeme teoreticky mluvit o jako přírodou vytvořených nebo neumělých hranicích, je třeba Island. To mě zrovna napadlo. Prostě izolovaný člen mezinárodní společnosti, izolovaný geograficky mám na mysli, kde celá jeho politická hranice je vymodelovaná přírodou. Tak ano,
tam jako to nejsou hranice v uvozovkách umělé, ale můžeme o nich mluvit jako o hranicích jako přirozených nebo přírodních, ale všude jinde jako ta hranice, politická hranice, tím mám na mysli, je daná činností člověka a v zásadě jsou tam dvě možnosti, buď je to válka, která vytvoří hranici, anebo dohoda. A v případě Ukrajiny, tak jak se vynořila v těch hranicích z roku 1991-92, tak to byla dohoda. A byla to dohoda, kterou nakonec všech těch 15 tehdy existujících postsovětských republik prostě akceptovalo. Dobře, existuje nějaká administrativně správní struktura, to jsou hranice a my si vzájemně ty hranice budeme garantovat. A ona se vlastně Ukrajina oddělila jako v principu pokojně, pokud se podíváme, o co se Rusové snažili třeba v Litvě. Jasně. Nebo pokud tak vlastně to potom dopadlo v Azerbajdžánu, nebo potom občanská válka v Gruzii, která vypukla vlastně po rozpadu Sovětského svazu, tak jako Ukrajina z toho vyšla vlastně relativně jako dobře. V tu chvíli docela dobře, ale ono pravděpodobně to bylo i proto, že zase já jsem tam jako nebyl, takže to můžu jenom spekulovat, ale já mám pocit, že právě ta strašně dlouhá ukrajinsko-ruská hranice, a možná to platilo i pro hranice tehdy Běloruska, Ukrajiny, Běloruska, Ruska, že ji vlastně lidi nevnímali. Jo, prostě jako tak je tam čára. Já si myslím, že v tom roce 91, že vlastně neměli moc důvod Já si popravdě myslím, a z toho, jak jakoby, vzhledem k tomu, že jsem jako Bělorus, tak spousta lidí, dokonce i dnes těch starších, jako když si zeptáte, kde se jako narodili, tak oni řeknou v Sovětském svaze. To je no, ta první věc, co jako viděl, napadne. Úplně stejně jsem to viděl minulý rok v Avdivce, kde jsme mluvili se stařenkou, která opravdu bydla blízko té kontaktní linie. A ona říká, já furt žiju v Sovětském svazu. Přesně tak. No a to je taková ta mentalita. No. To je ta stará mentalita. No, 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 takže jako já si myslím, že lidi vlastně neměli žádný explicitní důvod. Mimochodem přes tu hranici šlo obrovské množství hospodářských toků. Všude. Protože to prostě nešlo jako přeříznout jako, nebo odříznout ze dne na den a tak dále. Takže já myslím, že tohle to vlastně tehdy dopadlo překvapivě dobře. Mimochodem svět si strašlivě oddychnul, zejména když bylo vidět, k jakému krveprolití dochází v Jugoslávii, že ten rozpad Sovětského svazu tehdy byl skutečně mimořádně klidný, v zásadě nekrvavý. Jasně, Gruzie, Tádžikistán, v menším množství třeba Podněstří nebo něco takový, ale žádné velké krveprolití se nekonalo a vlastně to největší krveprolití těch prvních let nezávislé existence všech těch států, to byla válka v Čečensku. Minimálně z evropské perspektivy. No jasně, jasně. A ten zbytek byl jakoby v klidu. A teď k Jelcinovi a Kozyrevovi. Když se rozpadnul Sovětský svaz, tak těmhle těm v úvodovkách otcům zakladatelům se podařilo, a ono se jim to podařilo primárně, protože na to měl zájem zbytek světa, včetně velmocí, včetně zejména Spojených států. Jim se podařilo prosadit, že v rámci struktury OSN Ruská federace automaticky přebírá všechna práva, povinnosti a závazky Sovětského svazu. Ale jak to bylo teda v té době, jako den po dní? Jako, víme, jaký byly ty rozhodnutí a jak to opravdu tedy šlo? Protože já tady to beru jako osobně jako dost zásadní chvíli a myslím si, že to ono vlastně je celkem jako vtipný a jenom pro mě možná trošku jako odbíhám, ale ono je v zásadě jako celkem vtipný říkat, že Rusko není právním následovníkem jako Sovětského svazu, přičemž jako ono je. Ono ty závazky jako převzalo. A potom když říkáme, že tamhle nás jako okupovalo prostě Moskva nás okupovala tedy v 68. tak zkrátka okupovala, protože to bylo rozhodnutí Moskvy. Tak. A je to jako tak jako zábavný. A potom někdo řekne, no ale přece jako Rusko není Sovětský svaz. No jako pozor, právně jakoby jo, jakoby převzal ty závazky. A to je prostě jako věc, kterou vidím u mnohých Ukrajinců po celé Evropě, když se s nima bavím. A to je to jako, že oni opravdu diskutují o tom, tak pojďme vzít Rusku to právo veta, protože ono nikdy nebylo ten přejímatel. Já samozřejmě chápu jako tenhle ten typ argumentace, ale podle mého názoru je stejně historický a stejně problematický jako třeba to Putinovo tvrzení, že Ukrajina je umělý stát. No. Prostě ta praxe mezinárodního společnosti tenkrát byla, mimochodem, Sovětský svaz měl v OSN 3 křesla. Sovětský svaz jakožto celek, a Bělorusko a Ukrajina. Bělorusko a Ukrajina a Sovětský svaz jsou 3 zakládající členové Organizace spojených národů. Čili Ukrajina byla, byť jako v tu dobu, ne suverénní, v OSN od roku 45 a je tam dodnes. Bělorusko to samé.
Všechny ostatní postsovětské republiky pak musely žádat a staly se součástí toho systému OSN až od těch 90. let. A Rusko z vůlí jako zbytku mezinárodního společenství, zejména těch mocností, prostě převzalo tu roli Sovětského svazu, převzalo, jak říkám, všechna práva, povinnosti, závazky. To je jeden jejich obrovský úspěch. A druhý obrovský úspěch je, který se podařilo prosadit hnedka na začátku 90. let a opětně to mezinárodní společenství akceptovalo, že cokoliv se bude dít uvnitř bývalého Sovětského svazu, všechny problémy typu hraniční spory a tak dál, do kterých bude zasahovat mezinárodní společenství, třeba vysíláním, pozorovatelských misí, mírových misí a tak dále, tak Ruská federace automaticky je ten aktér, který tomu jakoby bude šéfovat. Že tam třeba bude vlád vlajka OSN, ale Rusové tam vyšlou ten hlavní kontingent. To si myslím založilo to SNG, ODKB a tyhle. Přesně tak. Pokud jde teda o společenství nezávislých států, tak přesně rozpadlo se to. Ty přeshraniční toky řadu let musely fungovat, protože jinak by se ty země zhroutily. A vlastně navzdory tomu, že to optikou mezinárodního společenství bylo všechno teda nezávislé a suverénní, tak tam uvnitř, jakoby pod povrchem, bublala celá řada problémů. Mimochodem, co je důležité, Moskva ani v jednom jediném případě se nikdy nepokusila libovolný z těch problémů skutečně vyřešit cestou negociací, cestou jako politickou a tak dále. Moskva zvládla řadu těch problémů, třeba včetně Krymu, jakoby zmrazit a vytvořit ty takzvané zamrzlé konflikty. A potom vždycky, když se to hodilo, tak je začala jakoby rozmrazovat. Či tohle to je potom jakoby politická aktivita, kterou Rusko v tom obrovském prostoru, a to je Rusko jelcinovské, putinovské, medvěděvovské a potom znovu putinovské, tak které dělali. To je vlastně jakoby leitmotiv, který je z hlediska ruského chování v rámci postsovětského prostoru strašně důležitý. No a my jsme se právě jste jako tak jako nakousnul různé ty dohody, uznání. Tak já si myslím, že kdybychom se možná dostali k tomu Budapešťskému memorandu, protože je to něco, čím se jako hodně operuje. Přesně tak. V podstatě v ruskou 90. a není to jenom Budapešťské memorandum. Můžeme mluvit o paktu přátelství mezi Ruskem a Ukrajinou z roku 97. Můžeme mluvit jako o různých dohodách, právě to společenství nezávislých národů, ODKB, ze kterého jako Ukrajina vystoupila, pokud se nemýlím. Tak to všechno byly dohody, které vlastně stvrzovaly tu územní celistvost a ten stav té Ukrajiny, jak byl dán vlastně po tom rozpadu Sovětského svazu. Tak kde se vlastně v Rusku to jako zlomilo, že ty dohody, které se uznávaly, řekněme po těch 20, 23 let de facto, tak najednou zmizely. Tady si musíme zastavit u toho fenoménu, jakým způsobem Rusko vnímá právo, respektive mezinárodní právo. Podle nebo Rusů, a to je něco, co je zase zděděné z té sovětské epochy, mezinárodní právo má hrát naprosto minimální roli v mezinárodních stazích. Prostě Rusko je přesvědčeno o tom, že mezinárodní stahy se skládají z interakcí mezi relativně malým počtem aktérů. Ty aktéři to jsou suverénní nezávislé státy, těch je zhruba 200. Jsou si sice formálně rovny, ale jsou potom tady ty velké silné státy, minimálně těch 5 stálých členů Rady bezpečnosti OSN, optimálně jenom Rusko a Spojené státy, nebo možná Rusko, Spojené státy a Čína, ale tím to asi tak hasne. Čili pro Rusko mezinárodní právo je primárně nástroj, který reguluje to naprosté minimum, ale nic víc. Nejdůležitější složkou mezinárodních vztahů jsou tedy státy. U státu je podstatná jejich moc. Rusko je velmocí a velmoc už od okamžiku, kdy se tahle ta kategorie objevila za napoleonských válek, tak velmoc je ten stát, který když na to přijde, tak má možnost ve svůj prospěch jakoby upravit něco v systému mezinárodních vztahů, třeba i za použití síly. Ale tím, že je to uznaná velmoc, tak jakoby velmoc, i když použije sílu, tak jí se v uvozovkách nic nestane. Velmoci mají právo se tímhle tím způsobem chovat a když velmoc někomu sebere území, tak jako sice blbí, no ale stane se. No, jo? To je prostě ruská představa, která z jejich hlediska je potvrzená politickou praxí. A ono to tak jakoby je. Když teďka odhlédneme od čehokoliv jiného, tak z ruského pohledu to takhle funguje. Čili v okamžiku, kdy se objevil nějaký problém, bez ohledu na to, jestli to předtím bylo nebo nebylo smluvně ošetřeno, tak smluvní závazky, práva povinnosti z té smlouvy vyplývající, se na Rusko vztahují jenom tak dlouho, jak Rusko chce.
V okamžiku, kdy nechce, tak už ne. Budapešťské memorandum, mimochodem, my Budapešťské memorandum vnímáme vůči Ukrajině. Ono ve skutečnosti bylo, se vztahovalo i na Bělorusko a na Kazachstán, že jo? Což jsou ty tři země, které spolu s Ruskem nebo s Ruskou federací, tak na jejich území byl rozmístěný sovětský jaderný arzenál. A vlastně rozpadem Sovětského svazu přes noc se v systému mezinárodních stavů místo jedné objevily čtyři jaderné mocnosti. A ten počet jaderných zbraní na Ukrajině byl tak velký, že vlastně Ukrajina byla po Rusku, Spojených státech třetí nejsilnější jadernou mocností, jakoby teoreticky. Tak všichni víme pak ty technikálie toho, že Ukrajina opravdu neměla ty možnosti ty jaderné zbraně udržovat. No, udržovat nebo případně použít. Jo? Čili jako ten status tady byl, já bych to trošku přirovnal jako k tomu, jako že československé legie ovládaly transsibiřskou magistrálu. Jo, jako opravdu chvíli, jo, ale jako ta představa, že by ta transsibiřská magistrála mohla až doteď být naše, jako to je fakt... Ale jako, bylo by to krásný. Já bych jel dokonce i na výlet, si myslím. Jasně, transsibiřská magistrála a Královec jako super, ale to je jako něco, z čeho si můžeme dělat legraci. Čili ten ukrajinský jaderný arzenál, ona to teda až taková sranda nebyla, protože ten potenciál tam byl, mimochodem jako jenom údržba toho, aby se s tím nestalo něco špatného, stojí strašlivý finanční prostředky, že jo, a tak dál. Čili to, že se Bělorusko, Ukrajina, Kazachstán vzdali svého jaderného arzenálu, ono to sice na první pohled může statusově jako vypadat blbě, ale upřímně řečeno si myslím, že se spíš všem těm třem zemím jako docela ulevilo. V tu chvíli. Ano, v tu chvíli. Podstatné je, že součástí tohohle toho bylo, že tyhle ty tři země, Bělorusko, Ukrajina a Kazachstán, protože se vzdávají něčeho, co v tom mezinárodním prostoru jako skutečně vám dává extrémně silnou moc, tak vlastně mezinárodní společenství jakožto celek a ti signatáři zejména jim garantovali nezávislost, suverenitu a teritoriální integritu, což jako je velice důležité, ta byla garantovaná jim všem třem, s tím, že mají právo případně použít fyzickou sílu na svoji obranu, když by kterýkoliv z těch faktorů byl narušen, samozřejmě v souladu s chartou OSN a mezinárodní společenství by jim v takovém případě proti nějakému vnějšímu agresorovi automaticky mělo přijít na pomoc. A tohle je mimochodem důvod, proč Rusko zatím ve všech těch svých vystoupeních proti Ukrajině neustále šermuje chartou OSN, případně dalším slovem, a říká, my jsme ti jediní, kdo to interpretuje správně, zatímco Ukrajina a zbytek světa, vy to všichni interpretujete špatně. Ale my jsme ta velmoc a my jsme ten aktér, který si v tomhle rozhoduje. Přesně tak. A přitom je ale jako teritoriální integrita, respektive respekt k ní jako základním principem mezinárodního práva. Že? Ano, ale jak už jsem říkal, mezinárodní právo pro Rusko, právě. Platí jen tak dlouho, dokud to Rusko... My jsme vlastně podle mě jsme jako úplně Rusko nechápali v tom smyslu, že Rusko nikdy nehrálo jako win-win game. Rusko nikdy se nesnažilo o nějaké integrační procesy, ve kterých by získalo ono i jeho potenciální partneři. Ano, já si myslím, že by se tím dalo hezky dotknout toho, my jsme se o tom s Andrejem bavili, jestli jsme se my jako Západ někdy snažili o to v těch 90. letech, to Rusko v rámci nějakého evropského společenství jako integrovat k nám. Protože my jsme měli různý, že jo, partnerství pro mír, různě jako iniciativy, to přidružení jako k NATO, k vlastně k nově vzniklé Evropské unii v 93. A jakoby je otázkou, jestli se vůbec, jako jestli byla nějaká šance pro Rusko, aby se jako zapojilo do těch struktur. A nebo jestli vůbec tam třeba tam jako nějaká chuť nebyla z jejich strany. To je jako... Ta základní otázka. Asi. Rusové vám řeknou, že všechno, co vůči Rusku Západ nabídnul, všechno s čím přišel, že to je podvod. V lepším případě podvod, že to je jako nepoctivé, je to pokrytecké, v horším případě, že to jako je zástěrka pro agresi teritoriální nebo nějakou jinou. Že jo, často se citují ty jako v realitě nikdy jako nevyslovené třeba názory bývalé americké ministryně zahraničních věcí paní Albrightové, že je nespravedlivé, že má Rusko tolik jako nerostných surovin, že by se mělo spravedlivě podělit se zbytkem světa a tak dále a tak podobně. No, Rusko se popravdě neumí moc podělit ani musím vlastně obyvatel.
Já bych teda i diskutoval o takovýhle prohlášení, o kterých Rusko něco říká, že byly, tak nikdy nebyly. Že? Přesně tak. Já jim říkám, že to je prostě věc, která jako zase v tom mediálním a politickém a dokonce i akademickém světě prostě jako jich je obrovské množství a různí lidé z různých důvodů těmihle těmi jako záležitostmi operují. Ale když se vrátíme do těch 90. let, tak ano, tady byla celá řada pokusů, jak navázat s Ruskem vztah, který by byl smluvně nějakým způsobem podložen, to znamená vtáhnout ho na ty různé integrační půdorysy. Ale problém je, že Rusko se integrovat nechce. Z pozice Ruska integrace rovná se pohlcení. Kdokoliv se kdykoliv integroval s Ruskem, tak byl pohlcen. Někteří ti aktéři byli skutečně vstřebáni do té jako nestvůrně velké struktury ruského státu v různých jakoby jménech, ať je to ruské carství, impérium, Sovětský svaz, to je celkem jedno, typicky ten chanát krymský, astrachaňský, sibirský, no, kazaňský, Polsko, o kterém už jsme mluvili a tak dál. A protože Rusko má tuhletu zkušenost samo se sebou, tak automaticky předpokládá, že když mu někdo nabídne, že se s ním bude integrovat, takže je tady stejná představa i z té druhé strany. A přitom vlastně existuje proforma řada jakoby integračních iniciativ ze strany Ruska, popřípadně například právě ten Eurazijský ekonomický svaz, ve kterém jakoby je Bělorusko, je tam Arménie, je tam Kazachstán, Rusko tam láká jako další aktéry. Přitom reálně to je vlastně organizace, ve které si mezi sebou ty státy vlastně vytváří jako celní války, tržní války, tamhle se byl Rusko hádá s Ruskem o ceně ropy, tamhle s Kazachstánem o dovozu mlíka, já nevím čeho ještě. A další integrační proces typu ODKB, to znamená tohletý napodobeniny NATO v podstatě, tak je to jako jediná organizace, která napadá své členy. Přesně tak, ale zase, co je podstatné, Rusko tohleto všechno vytváří ne proto, že by to chtělo jako spustit v realitě. To všechno je jenom zástěrka. Jednak proto, aby Rusko mělo víc možností, jak kontrolovat ten postsovětský prostor. A právě kdykoliv se tam něco řekne a zbytek světa by případně řekl, dobře, pojďme to řešit. Rusko to nepotřebuje, my máme ruské nebo postsovětské NATO. My máme postsovětskou jako unii, takže to jsou jakoby ty naše integrační platformy, kde se to řeší. A pak je tady ještě jeden fenomen. Rusko třeba, nebo Sovětský svaz Turuvu, souhlasili se vstupem do Organizace spojených národů jen pod podmínkou, že v té organizaci nebude existovat žádná situace, kde by Rusko muselo přijmout něco proti své vůli. Rusko je spokojené jen tehdy, když vůči v uvozovkách zbytku světa má 50%. Když něco rozdělíte půl na půl, tak to znamená, že ty nemůžeš ke mně, já nemůžu k tobě a společně bude fungovat jen to, na čem se dohodneme. Buď se nedohodneme na ničem, anebo se dohodneme na nějakém naprostém jakoby, minimum. A to je právě to zero-sum game, ve kterém vlastně někdo vyhraje Rusko, někdo prohraje Ukrajina, Bělorusko, přesně, Kazachstán. Přesně tak. Okolo, je to něco podobné, jako kdybychom si představili libovolné společenství vlastníků, což je samo o sobě jako peklo na zemi. Ale teď si představme, že v rámci toho společenství vlastníků by byl jeden člověk nebo jedna rodina, která by tam měla 50 bytových jednotek ze 100. Jo, a tak jak měla třeba někoho, kdo prostě přijde vysvětlit všem ostatním, jak se to má správně to už udělat. Je potom jako věc jiná. Jo? Čili Rusko je jakoby spokojené v mezinárodní aréně lhostejno kdy a lhostejno v jakém případně integrovaném formátu, když má 50%, minimálně 50% vliv. Rusko samozřejmě bude souhlasit s tím, že bude mít vliv vyšší. V RVHP, ve Varšavské smlouvě to tak bylo. V OSN to byl jako Stalinův požadavek. Sovětský svaz vstoupí do toho, o co Američani tak strašně chtěli. Pouze pod tou podmínkou, že nikdo, ani Spojené státy, Británie, Francie, Čína dohromady nebudou mít šanci pohnout se Sovětským svazem, když ten nebude chtít. A to je to minimum. Ale s tímhle tím minimem nepřipadá v úvahu, že by se Rusko mohlo stát součástí Evropské unie nebo Severoatlantické aliance. Mimochodem, pokud je o vztah Ruska a Severoatlantické aliance, tak víme, že partnerství pro míru, kterém jste tady před chvilkou mluvil,
Tak to bylo něco, s čím přišla Clintonova administrativa. A partnerství pro mír se týkalo i Ruska. A to byla iniciativa, ono se tomu v angličtině říká confidence building measures, čili opatření vyvolávající důvěru v těch aktérech. A ta opatření měla celou jako řadu konkrétních projevů, to znamená návštěvy vojenských profesionálů navzájem, aby viděli, v jakém stavu jsou základny, a to je úplně jedno, jestli to letiště, námořní základny, prostě cokoliv, aby se to vidělo. Společné diskuze, společná cvičení, přítomnost pozorovatelů na všem, co ty ostatní strany dělají. A tohle to všechno v zásadě bylo prováděno proto, aby v Evropě, která do té doby představovala ten nejzmilitarizovanější kus světa, aby jako pokleslo to nebezpečí, to riziko, že si ty státy vjedou do vlasu. A ono se to povedlo. Že 90. léta my jako Evropa jsme začali čerpat mírovou dividendu. Vidíme, k čemu to vedlo. Třeba v Německu. Že? Německo má ozbrojené síly, které bohužel jako jsou téměř nefunkční. No, tak teďka už jsme to slyšeli i z těch informací, které vyplují na povrch i z té anglické strany, že jo? Jasně, ale ono to mělo i celou řadu jako nesmírně pozitivních jako dopadů. Například byla zrušena povinná vojenská služba, což jako pro velkou část, řekl bych rozhodující část mužské populace třeba tady jako v Česku, byla prostě obrovská výhoda, že jo? A dneska máme profesionální armádu a v té armádě slouží ti, kdo tam prostě sloužit chtějí, což má sebou jako celou řadu pozitivních jako dopadů. Takže Rusko nikdy jako všechny všechny ty návrhy, které směrem k Rusku ze západu byly činěny, vždycky narážely na to, že v tom Kremlu, a je úplně jedno, kdo tam seděl, byl někdo, kdo si říkal sakra, ale v okamžiku, kdy my na tohleto přistoupíme, za podmínek, které jsou pro nás nevýhodné, to znamená, máme méně než 50% vliv, tak to znamená, že nás někdo může pohltit. Udělali bychom to my, kdybychom měli tuhletu možnost? Ano. To znamená, předpokládáme, že oni to chtějí udělat nám. A tohle je něco, co podle mého názoru na západě spousta politiků prostě odmítala pochopit. Protože oni žijí v úplně jinak strukturovaném světě, minimálně od konce druhé světové války. Britové, Francouzi se skřípěním zubů museli akceptovat, že Spojené státy jsou výrazně silnější. Stačí si jako jenom vzpomenout 60. léta a de Gaulle, že jo, vypuzení NATO z Paříže, respektive odchod Francie z vojenské složky NATO a tak dále. Čili jako třeba v té Francii bylo něco velmi podobného tomu, co vidíme v případě Ruska. Ale s největší pravděpodobností současný ani žádný z těch minulých francouzských prezidentů se pravděpodobně nedomnívají, že Spojené státy chtějí zničit. No. V tom jakoby fyzickém slova smyslu. Jo? Britové vůči Američanům to sami. Němci z dobrých důvodů rezignovali na svůj jako velmocenský potenciál. Nikdo nemůže pochybovat, že kdyby Němci chtěli, tak vytvoří jadernou zbraň. No, jako, proč by ji neudělali? Japonci to sami, že jo? Konec konců Italové. Jadernou zbraň, kdyby na věc přišlo, bychom byli schopni, když to umí Severní Korea, asi bychom ji dokázali vybudovat my, Poláci a tak dále. Z nějakých důvodů to neděláme. A ne proto, že bychom byli neschopní, ale protože nemáme pocit, že ti naši sousedé a partneři, kteří ty zbraně mají, že je použijí proti nám. Rusko je v tomhletom ohledu v Evropě obrovskou výjimkou. A teď je podstatná další věc. Rusové se snažili ošetřit situaci po svém. Jako ne všechny návrhy šly jenom ze západu směrem do Ruska. I Rusko bylo aktivní. Rusko si velmi rychle uvědomilo, že svou velikostí, svým objektivním jako přírodním bohatstvím, velikostí svého trhu, který je výrazně menší než čínský nebo indický, ale v Evropě je to prostě trh číslo jedna, s tím se nedá nic dělat. Svou historií, svou kulturou, když budou dobře zacházet s pocitem viny, který jsou schopni vyvolávat zejména v Německu, že můžou hrát v té sjednocující se Evropě úplně jinou hru nebo jinou roli než kdokoliv jiný. A nacházeli pro tohleto jakoby otevřené okna, dveře, oči, uši. V Berlíně, v Paříži, v Londýně, do značné míry i ve Spojených státech. Dokud ta hra měla tuhle dimenzi, tak v zásadě byli spokojeni. Jejich, nebo Putinův hvězdný moment je ruská reakce na útoky z 11. září. Najednou
přestala platit jakoby porážka nebo ztráta ve studené válce utrpěná. Najednou to zase byla Moskva, Washington. Rusové velmi Američanům v Afghánistánu na začátku pomáhali. Nechávali si za to platit. No jasný, ať už jako no fyzicky nebo neformálně, mimochodem, že díky 11. září Čečensko přestalo být problém. Respektive jako způsob řešení čečenského problému ze strany Moskvy, to přestal být problém. To je právě to, jakoby, na co jsem se jako chtěl zeptat, že jo? Protože my jsme to zmínili vlastně na začátku, takový ten ruský separatismus vyvážení navenek, ale tvrdé potlačování separatismu jako uvnitř a jakékoliv vlastně náznaky toho, že by k separatismu mohlo dojít, tak jako se zařezávají úplně jako na samém začátku. Jasně. Já bych souhlasil v tom úplně jako jednoznačně. Já jenom připomenu, už jsme na 55 minutách, trošičku jsme odjeli od nějakých bodů toho tématu, ale myslím si, že ta debata došla do jako pěkného bodu. Já bych se v tomhle tom ještě odpíchnul a dostal se k té aktuální realitě, k té aktuální situaci. Možná bychom se možná ještě mohli jako podívat nebo zastavit u toho, jak se vlastně z Ruska stala fašistická diktatura, protože pokud si podíváme na vlastně definiční znaky fašismu, fašistické diktatury, tak Rusko je naplněno v podstatě ve všech bodech. Tak jak vlastně k tomu došlo, že... Tak já se tě zeptám, Andrej, jako jaký body dle tebe teda naplňuje? Kult osobnosti, potlačení svobod, a nejenom jakoby svobod slova, ale vlastně potlačení všech svobod, obrovská regulace trhu, korporace, který vlastně ovládají všechno, je tady velká míra oligarchizace, ten stát je v podstatě totalitní, nebo totalitně, no je fašistický, dneska fašistický. Já bych s vámi souhlasil, například Madeleine Albrightová ve své knize Fašismus jako to tak také jako došla k tomuhle tomu závěru. Timothy Snyder je další, jako kdo došel k tomuhle tomu závěru. Nicméně, ono to slovo fašismus, jako ono je gumové. Ono často se to použije jako klacek prostě na oponenty, ale nicméně tak, v tomhle tom ohledu... Jako... Já si myslím, že v tomhle tom ohledu by to docela sedělo, ale já mimochodem, i proto jenom, abych se tomuhle tomu vyhnul, tak já pro současný ruský režim používám, že je neosovětský. A on prostě mezi Sovětským svazem... Tak už jsme to dneska i slyšeli, kdy jsme se přiřekli. Tak, mezi Sovětským svazem a nacistickým Německem a fašistickou Itálií, jako tam existuje takové množství jako styčných bodů, že já myslím, že když budeme mluvit o tom, že to je neosovětské, tak se nemusíme bát, že někdo bude protestovat, že tam najde jako sice 50 jako definičních kritérií, bude splněno, ale 51. třeba ne, nebo ne napůl. Čili já bych o tom režimu mluvil jako o režimu neosovětském. A to je něco, co tam je systematicky kultivováno od okamžiku, kdy se ukázalo, že provést důslednou ekonomickou transformaci a politickou tranzici, že to je náročné a že je to nebezpečné z hlediska těch, kteří drží moc. No jasně. Že daleko jako jednodušší cesta je uchopit moc, pevně jako jí držet ve svých vlastních rukách, respektive se o ní dělit s vlastní rodinou, což byl Jelcin, nebo s nějakým jako o něco širším kruhem, což je Putin. Předstírat, protože to vyjde levněji, směrem jako ven, že my plníme, ale moc nám to nejde a naše situace je obtížná a všichni na západě vám jako odkývají. Ano, vy ty domácí úkoly děláte, sice opisujete, sice podvádíte, sice jako děláte těch úkolů jenom půlku, ale je to furt lepší, než riskovat, že se to bude destabilizovat. Mně jsme na západě vlastně jako zavřeli oči před tím, co se dělo, protože to pro nás bylo pohodlnější. Jasně, bylo to pohodlnější a některým lidem se to extrémně, finančně a vlivově jako prostě... Tak pan Schröder třeba. Jasně, ale já to řeknu takhle. Schröder, to je ta špička ledovce, že a 9-10 ledovce jako prostě vidět. No, spousta Evropanů, a teď ponechme stranou Američany, Kanaďany, protože oni v tom jdou s náma samozřejmě, udělalo v Rusku neuvěřitelný kšefty. Mimochodem, řada z nich v zásadě legálním způsobem. Jo? A řada z nich je z České republiky. Jasně, samozřejmě, to tak prostě je. Jo? Čili tohleto začíná se projevovat už někde hluboko v 90. letech. A za toho Putina to neustále jenom jako zrychlovalo. Už začalo být vidět, že už se Rusové ani nenamáhají předstírat, že by je domácí úkoly jakoby zajímaly. Mně popravdě třeba přijde, že takový ten zlom, z toho, co si pamatuju jako já, mě jestli v té době bylo kolik, 10, 11, 12, nicméně druhá čečenská válka. A tam vlastně mně přijde, že přišel takový ten bod zlomu,
kdy najednou Putin jako ten manažer prostě, který jako dokázal ty Čečence jako potlačit a prostě ukázat, že jako Rusko pořád na to má, a začala taková ta militarizace společnosti, kdy použít sílu najednou nebyl obrovský problém, kdy vlastně vraždit nebo srovnat Grozný jako se zemí není problém, a kdy vlastně vytvořit nějaký jakoby svůj loutkový stát jako v Čečensku není vlastně problém. No, a ta ruská společnost to jakoby přijala, mně přijde. A od té doby se to posouvá. A stal se z toho de facto manuál, že jo? Manuál na všechny ty konflikty. Ruská společnost to přijala proč? Protože ruská společnost zatím absolutně nikdy neprošla ve své většině diskuzí o libovolném problematickém aspektu jejich vlastní minulosti. Tam jako samozřejmě tam jsou lidé, kteří to jsou schopní jako reflektovat. Ti lidé ale navzdory tomu, že se může jednat o naprosto výjimečné jako intelektuální zjevy, jako je třeba profesor Andrej Zubov a stovky, možná tisíce dalších. Ale pak tady máme desítky milionů lidí, kterým je to všechno úplně jedno. Ono je to vlastně, já jsem nedávno dokončil jednu knížku o hybridní válce a tam se vlastně krásně popisovala ta ruská mentalita v tom smyslu, že Rusové mají takový ten komplex toho, že oni nikdy za nic nemůžou a že všichni ostatní k těm špatným činům, které se staly, jako donutili. Což je unikátní záležitost. Mimochodem, tohle je věc, která mě fascinuje. Rusové tvrdí, respektive ruské politické elity, že Rusko nikdy nevedlo válku. Že když Rusové použili zbraň, tak jenom proto, že jim ta válka byla vnucena. Všechny války jsou obrané. A vždycky tam je právě ten termín Rusie byla vtěhnuta. Jo? Přesně. Největší stát na světě. Mimochodem, proč se válčí na Ukrajině, když dáme jako prostor pro jako Putina? Neměli jsme jinou možnost. Tato válka nám byla vnucena. Jo. Krásně se jako dostáváme možná do dne. No jasný, ono, když se podíváme původně ten narrativ, toho začátku, toho jakoby velkého konfliktu, tak 24. nebo ještě pár dní předtím, kdy Putin měl ten strašidelný projev, ve kterém jakoby říkal, že vy teda chcete jako desovětizaci, ukážeme, co je desovětizace. No a... A tam vlastně Rusové tu válku zahajovali s tím, že oni brání nějaké pseudorepubliky, které tam jakože existovaly na papíře někde, nebo jako fakticky tam byly ruský proxys, který vlastně to území ovládali, ale s postupem času, jak vlastně se ukázalo, že teda Kyjev za 3 dny asi fakt nebude, tak se to měnilo na to, že no ale NATO nás vtáhlo do války. My jsme nechtěli, my jsme přeci jakoby NATO říkali, že my nechceme NATO u našich hranic, a najednou tisíc milion různých výmluv a důvodů, proč vlastně Rusko muselo válčit a vraždit v Ukrajině. Přesně tak. Ale zase tohle je narrativ, který má obrovskou popularitu a podporu na západě. Já si myslím, že on by ho Putin použil stejně, protože to je něco, na co slyší jako jeho domácí publikum. No, jasně. Ale je to ještě lepší, když vedle toho domácího publika tohle to pozitivně jako rezonuje minimálně v nějaké signifikantní části západních elit. Biznisových, akademických, politických a tak dále. Čili tohle jsou všechno věci, které se tam dlouhodobě objevovaly, a z mého pohledu, a můžu se samozřejmě mýlit, jako to nejdůležitější na začátku toho startu, toho neosovětizace, toho veřejného prostoru, je vlastně přelom prvního a druhého Putinova funkčního období, to znamená 2000-2004, 2004-2007, že jo, kdy potom končil, kdy on vlastně vrátil zpátky starou sovětskou hymnu, její hudbu. Mimochodem ten samý člověk, který psal slova k předchozím dvěma verzím, protože té první verzi dominoval Stalin, ten pak jako hold šel od válu, takže musel destalinizovat sovětskou hymnu, tak ten napsal tu třetí, současnou verzi ruské státní hymny, a najednou, a já jsem přesvědčen, já to tak mám, jakmile zazní ruská hymna, mě tam automaticky naskočí sajusní rušujmy. Bez ohledu na to, že dneska ta slova jsou prostě jiná. Já jsem přesvědčen, že tohle je něco, co má minimálně ta moje generace a samozřejmě ty starší generace, že to mají taky. A tím se vytváří podle mého názoru velmi dobrý jakoby most k tomu, co bylo předtím. Já s tím vlastně souhlasím. Ta symbolika hraje obrovskou roli. Když se podíváme na Bělorusko právě v těch 90. Vlastně podprahový, že? Právě. My vlastně jsme měli od 94. 2 roky stát bez, nebo už byl Lukašenko, ale relativně to ještě jako fungovalo.
Měli jsme bílo-červeno-bílou vlajku, jasně. Pahoňa jako státní znak, tamhle hymna, která vlastně byla svobodného Běloruska. A najednou v roce 96 se vrátily všechny sovětské symboly. A s navrácením všech těch sovětských symbolů vlastně přišla ta nesvoboda. A to samé zřejmě jako... Mimochodem, no. Lukašenka v tomhle ohledu je průkopník. Putin je až ten, kdo jako využije, když to funguje v malým, tak to bude fungovat ve velkém. A nevyzkoušel si to tam de facto? Já si myslím, že Putin, jako takhle. No v tu chvíli ještě ne. V tu chvíli určitě ne. A ono to k tomu samozřejmě svádí. Jo, že si něco například vyzkouší, jako to, a když to potom funguje, jak se to použije jakoby ve velkém. Já si myslím, že on se inspiroval. Ale jako, že by to byla promyšlená taktika, hele, napřed to zkusíme tady, a pak to, to bychom jako museli skutečně Ono podle Putinovi... mě to autoritářství funguje vlastně dost podobně. Jasně. Na stejných podobných principech, když si podíváme na Bělorusko 90. jak tam mizeli opozičníci, kteří byli potom zavražděni v lesích, tak potom, když přišel Putin a jenom začala Politkovská byla zabita, Litviněnko byl zabitej, a najednou prostě mizeli opozičníci, byli zavíráni, a to je úplně stejný mechanismus. No, a to ono totiž navíc, když někoho zabijou v Rusku, typicky Anna Politkovská, tak se o tom ví v té obrovské zemi a z ní se to daleko líp dostane do světa. Hmm. Když se něco úplně samého stane novinářovi nebo novinářce v Bělorusku, v Moldávii a tak dále. Prostě zase tady ta velikost jako potom hraje v ruský prospěch. Čili tam někde, podle mého názoru, začíná jakoby ta neosovětizace, která stále sílí. Mimochodem, Putinův někdejší ministr kultury dnes jeho poradce pro otázky kulturní a historické. Tak vlastně jako ministr propagandy v tuhle chvíli. Dejme tomu. No ne. Člověk, který je autorem několika strašně mizerných scénářů jako k bombastickým ruským filmům, které mají jako mladé generaci jako přiblížit jako hrdinskou minulost a tak dál. Tak a teď mě vypadlo jeho jméno, ale mě to jméno hnedka naskočí. Třeba naskočí v průběhu toho, co to bude teď. Tak tenhle ten člověk stojí v čele ruské vojenské historické společnosti. A z tohohle z této pozice, on začal už před nějakou dobou, řekněme, to trvá 7-8 let, oslovovat ruskou veřejnost, pak ruské učitele, jejich prostřednictvím ruské žáky, a to konto vlastně celou společnost, s tím, že Rusko přišlo svou historickou suverenitu. Mm-hmm. A že je zapotřebí, aby se historická suverenita vrátila zpátky. Že v dobách Sovětského svazu bylo všechno interpretováno optikou marxismu-leninismu, což sice možná nebyla ta nejlepší optika na světě, ale, jak on přímo říkal, byly to naše brýle. Půlka světa, jejich inteligence, jejich učitelé, jejich sportovci, vědci a tak dále, kteří v tom vyrostli, ti všichni byli, jako, museli používat naše brýle. A to konto, naše interpretace historie a tím pádem naše místo v historii a to, že všechny války nám byly vnuceny a tak dále, tak to nám vyhovovalo. A tohle je to, co se má jako obnovit. A to je něco, co Putin začal zcela nepokrytě dělat nejpozději od roku 2014. A jeho jméno je Vladimír Medinský, už mi to jméno naskočilo, čili Vladimír Medinský, bývalý ministr kultury, respektive teďka Putin v poradce pro otázky kulturní a historické politiky. No ono vlastně obecně, když se potom bavíme, když se dostáváme k tomu konfliktu nebo k válce v Ukrajině, tak velmi často zaznívá právě v tom, že Rusko musí obnovit tu historickou jako celistvost svojí, a že ta celistvost nebude dána, pokud Ukrajina nebude součástí Ruska, že bez Ukrajiny vlastně Rusko bude někde impérie. Já si myslím, že takhle se můžeme vlastně jako hezky dostat. Já bych tuhle otázku nechal a ještě bych tomu přidal, jako, když jste koukal na ten první vlastně velký proslov, nebo jestli jste na něj v tu chvíli, když byl živě koukal. Což samozřejmě asi jo, tak už jste to cítil? Už jste to cítil? Já když jsem viděl ten první Putinův proslov, tak se mi udělalo fyzicky zle. Ale mě popravdě... Nebyl jste sám ne, v tomhle. Ale jako. Popravdě, třeba za sebe můžu říct, že já jsem tehdy pochopil, že to myslí jako smrtelně vážně. Že to není... Já jsem si furt říkal, že tu válku nespustí. Protože ztráty z té války, a teď nemyslím ztráty na lidských životech, to chápu, že je mu jedno,
ale ztráty, které z té války pro Rusko budou, budou výrazně větší než libovolný zisk, dokonce i kdyby jako Ukrajinu získal celo. A když jsem viděl ten projev, tak se mi opravdu udělalo fyzicky špatně, že jsem si říkal, tenhle člověk, to, co říká, myslí vážně. Mimochodem, já jsem patřil k těm, kteří už leta říkali, čtěme to, co se třeba píše v Rasijské gazetě, což je tiskový orgán ruské vlády, protože to, co tam je napsáno, to tam není napsáno pro nic za nic. To nejsou noviny, které by dali prostor opozičnímu názoru. To jsou noviny, kde může vystupovat a veřejně něco deklarovat jenom ten, kdo s tím režimem je jako setcakra za dobře. Všechno, co tam je napsáno, když šéfredaktor časopisu Russia in Global Affairs napsal, že by bylo optimální, aby Západ uznal, že rozšíření Evropské unie o Česko, Slovensko a tak dále byla chyba, že to je prostor, který byl vždycky ruský a že by se vlastně Západ, Brusel a Moskva měli dohodnout a nějak společně začít tenhle ten prostor manažovat. Já jsem říkal, to není jako blázen. To není jakoby v uvozovkách akademik, který si hraje s nějakou myšlenkou. To je prostě nabídka, která je na stole. Teď je otázka, jestli se za té druhé straně najde někdo, kdo tu nabídku zvedne. On se nenašel. Což je mimochodem taky jeden z důvodů, proč se nakonec Putin rozhodnul chovat tak, jak se choval. Protože on nenašel na druhé straně nikoho, s kým by se dohodnul na novém rozdělení sféry vlivu. Nenašel ty lidi ve Washingtonu, nenašel je v Berlíně, v Paříži, v Londýně, on je nemohl najít v Budapešti nebo v Praze. Logicky, a vlastně se to i by v nefungoval. Jeho vojenských aliancích je ani nenašel. No tak tam už vůbec. Tam jako ten potenciál jako vůbec ne. Ale on prostě nikoho nenašel. Já jsem přesvědčený, že on vkládal v jako obrovský naděje do Trumpa. V tomhle ohledu, že to bude ten jako bezcharakterní biznismen, se kterým se dohodne prostě a on mu to dá jako za hubičku nebo vůbec za nic. Nic z toho mu nevyšlo a tak se rozhodnul, jako, že to udělá a to je právě tenhle ten jako projev. A když si člověk uvědomí jeho, řekněme, první tři projevy, řekněme, ten poslední nebo dva poslední předtím, než invaze byla spuštěna a pak k tomu došlo a pak ten další, tak tam byl Putin na koni. Tam byl přesvědčený, to jede, tak. Já jsem ten, kdo jako udává ten tón, který rezonuje jako v globálu. Luk už se rozjel a brzda byla vypnuta. No, jenomže on brzo si asi uvědomil, že to fakt nefunguje tak, jak chtěl. A dnešní Putinovi jako vystoupení jsou úplně jiný. Navzdory tomu, že on se snaží působit stejně odhodlaně, stejně dynamicky, tak dneska, když na něj koukám, tak jako jo, furt jako cítím jako nechutenství. Ale už to ve mně já jsem říkal, že se mi udělalo špatně, ale mně se udělalo špatně z té míry sebejistoty a agresivity, kterou jsem viděl. To tam teďka nevidím. Teď je mi z něj šoufl, protože to, co říká, jako, to je odporný, ale nic víc. A že by byl Putin zlomený zatím. Já myslím, že byl naprosto skvělý point. Možná bych jenom jako dodal takovou drobnost, že my bychom ve skutečnosti opravdu měli číst to, co říká ruská propaganda. Opravdu bychom měli jakoby koukat na tu rasijskou gazetu, na Komsomolskou pravdu, na Rianovosti. I když nám bude blivno, tak z toho... Tam člověk pochopí vlastně to, co oni říkají. Když se podíváme na článek z dubna Rianovosti, článek se jmenoval Što dalše s Ukrajinej, kde je přesně popsáno tak po bodech ta genocida, kterou vlastně Rusko provede v Ukrajině v případě, že Ukrajina prohraje. Ano. A to je tak strašidelný a tak nechutný čtení, ale my když předtím budeme zavírat oči, tak my budeme velmi překvapení, kdyby nedej Bůh Rusko vyhrálo. Budeme velmi, jako velmi překvapení. No to je návod, to je jízdní řád, nebo jídelní lístek, to je jedna, k tomu budeme říkat. Manuál, ano. To tam prostě je. A ten, kdo tomu nevěří, tak prostě jako si sám podkopává pod sebou, nebo si podřezává větev, protože já jsem schopen si představit, že by mohlo být ještě hůř. Ale nemůže být líp, než to, co nám Rusové sami dávají jako... A já si myslím, že možná, kdyby si to jako Západ a západní politici naplno uvědomovali, že Rusko přišlo s genocidními úmysly do Ukrajiny, že Rusko přišlo prostě s rozbitím, s úmyslem rozbít mezinárodní řád, tak jak ho známe, a celé to vlastně to uspořádání ty naše bezpečnostní struktury v našem regionu, tak by možná reagovali trochu jinak. Ale já si nejsem jistý tím, že... To je oni... ta velká otázka. No, jestli to naplno chápu. Jestli já si myslím, že dneska už si to připouštějí, ale podstatný je, že řada z nich na to má vinu. A podle mého názoru to je to, co oni si musí jako vybojovat. Třeba v tomhle ohledu je obrovská výhoda
že v Německu už není kancléřka Merkelová. Jako já neříkám, že já neříkám jako že jako současný kancléř je jako výhra, to ne, ale v tomhle ohledu je tam, že já jsem přesvědčen, že její snaha dohodnout se s Putinem byla upřímná. Minimálně v roce 2014 měla pochopit, že to k ničemu jako nevede, a ona dokonce tvrdí, že to pochopila, že byla první, kdo prohlásil, ten člověk jako se mentálně někam posunul. No, ale Nord Stream 2 přesně tak, ale jako neudělala nic. Takže zaplať pánbu za to, protože jako řada těch západních politiků není schopna udělat to, co udělal Miloš Zeman, ale Miloš Zeman udělal to, co udělal, prostě jen proto, že nemá absolutně žádnou brzdu, takže ten se prostě... Já bych měl jednu otázku na vás, pane Romancové, a to je to, jak vy to vnímáte, prohrálo, protože všude to slyšíme, že vlastně jako v té skutkové podstatě Rusko už prohrálo v tom dlouhodobém hledisku, ale jestli si myslíte, že třeba má furt tuhle tu chvíli, byť je to nějaký opravdu negativní pohled, někteří lidi ho sdílejí jako šanci v nějaký šíři vyhrát. To záleží na tom, jak definujeme prohru a výhru. Z vojenského hlediska bohužel Rusko ještě nebylo poraženo. A je otázka, jestli kdy bude. Prostě respektive ne, jestli kdy bude. Jestli bude v kontextu tohoto konfliktu, tak jak v tento okamžik ten konflikt probíhá. Prostě ta převaha, kterou Rusko nad Ukrajinou má, je pořád obrovská. To znamená, může se stát, že Rusko vojensky nejenže tu situaci ustojí, ale dokonce, že získá i nějaká ukrajinská území znovu. A pak je samozřejmě otázka, jako co se bude dít, bude dít dál. Čili ano, Rusko je schopné vojensky být ještě úspěšné. Já bych tady vedl paralelu možná jako se sovětsko-finskou válkou. To, co Finové předvedli v letech 39-40, to bylo obdivuhodné. Sověti tehdy nedokázali prosadit většinu svých požadavků, jenom vlastně malý zlomek. Pak to znovu zkusili ve 44. opětně vojensky selhali. Finové jako v rámci dané situace vytěžili jako z toho velmi špatného jako východního postavení naprosté maximum. Je to obdivuhodné. Ale je otázka, jestli se to dá označit za vítězství, pokud si pod pojmem vítězství představujeme v úvozovkách, že někdo vztyčuje vlajku nad Reichstagem, respektive nad, co já vím, Vasilem Blaženým, Rudém náměstí. Tenhle typ vítězství já tam bohužel jako v tento okamžik nevidím. No tak bohužel, to, bohu dík možná. Ono by to přineslo jako zase spoustu jiných problémů samozřejmě. Čiže tohle já tam v tento okamžik nevidím a uvidíme, kam se to bude vyvíjet. No. Rusko nepochybně ztratilo reputačně a to nejenom směrem na západ, kde je to evidentní, ale i do zbytku světa. A podle mého názoru Putin má... Já jsem přesvědčen, že kdyby Putin v roce 2008 skončil a odešel z politiky, tak by to byl člověk, který se zapsal zlatým písmem do jakoby ruské historické, do ruských učebnic historie. No, to neudělal. Teď má podle mého názoru druhou šanci, že on se stane skutečně tím, kdo Rusko zničí. A to ne v bojích na Ukrajině, ne, že ze západu přijdou natovci, křižáci, kdokoliv, ale on dostane Rusko do stavu, ve kterém naposledy bylo ve 40. letech 13. století, kdy ho ovládli Mongolové, nebo Tataři, jak se v Rusku říká. Tentokrát to nebudou Mongolové, ale budou to Číňané. To nebude vojenská poroba, to bude naprosto ekonomická poroba a možná, že společenská. Tak jo. No, moc děkujeme. Já děkuju za pozvání. Bylo to super a my jsme si říkali právě, že na konci každého podcastu, každého dílu bychom chtěli zmínit nějakou sbírku, na kterou by mělo smysl přispívat, protože vlastně ta situace si to vyžaduje a ty problémy právě dobrovolníků, obecně lidí v Ukrajině jsou jako velký, takže z mého pohledu by dávalo smysl, kdybychom zmínili sbírku na Team for Ukraine. Přesně tak. Mnoho z nich působí v Ukrajině, ať už ve vyšetřování válečných zločinů, popřípadě Na frontě jako doktoři v Bachmutu. Já ty příspěvky na Twitteru od jednotlivců z Team for Ukraine čtu každý den a opravdu mrazí mi z toho, i když jsem sám na Ukrajině byl během války se svým kolegou Romanem Havelkou několikrát, tak opravdu furt mě z toho mrazí a myslím si, že jakákoliv podpora tímto směrem je správná podpora. A kdybyste se na to mohli podívat, tak to samozřejmě máte v popisu tohoto podcastu. A my vám za to moc vřele poděkujeme
A vždycky v rámci těchto podcastů bude v každém díle jiná sbírka a budeme se snažit takhle krom šíření informací a krom takhle výborných rozhovorů, jako tady s panem Romancovem, moc pomáhat Ukrajině i na této frontě, a to frontě podpory neziskových organizací nebo jednotlivců, kteří tam jsou a kteří tam bojují, ať už jako doktoři nebo jako vojáci každý den. V tom případě já vás, pánové, potom požádám o číslo toho konta a možná na začátek teda, aby se podcastu potom dobře žilo, tak já si dovolím teda věnovat 10 000 korun ve prospěch tohohle toho vašeho zvoleného Team for Ukraine. To si myslím, že budu mít obrovskou radost. A to si myslím, že úplně krásný ukončení dnešního podcastu. Tak jo, ještě jednou moc díky. Já děkuju za pozvání a hezký večer všem. Den. Děkuji všem a my moc děkujeme a budeme se na vás s Andrejem zase na všech platformách jako YouTube a podcastových platformách těšit znovu příště. Přesně tak. Moc děkujeme a naschledanou. Naschledanou.